lidi, když mají v sobě nějaký konflikty, když jakoby spolu ty hry hrají a tak většinou je to z toho důvodu, že buď jeden, druhý nebo oba dva jsou zranění. A co dělat s tím zraněním? Když jsem zraněný, tady se dostáváme hodně jako do oblasti emoční inteligence, tak první věc, kterou si můžeme udělat, která hodně pomůže, je začít si popisovat, co se ve mně děje. Lidi hodně pracují s něčím jako empatie, a empaticky v cítění, nebo řekněme to ještě takový vyšší level, jenže my nejsme schopní se správně vcítit do druhých, pokud nerozumíme sami sobě. Takže teďka já si třeba můžu jako začít, předvedu příklad, ty si při mě třeba něco řekl a ty se ve mně něco jako silného děje. Hergot, sakra, co se ve mně děje? Já teď se cítím naštvaný, ne, cítím se zklamaný, cítím se zrazený. Vlastně já mám pocit, že ne, to taky. Mám pocit, že mě ten Dan nemiluje. Přece by neříkal takovýhle věci. A teď jsem si vnitřním hlasem popsal, co se ve mně děje. Mm-hmm. A to je první krok k tomu, abych byl schopný udělat druhou věc. Hele, Dané, to, co teďka říkáš, tak ve mně vyvolalo hrozně silný pocit. Já mám pocit, jako kdybys mě nemiloval. Já se cítím, jako kdybys mě chtěl ublížit, jako kdybys mě chtěl zranit. Vidíš, tady je hrozně důležitá věc, že já neříkám, co děláš. Mm-hmm. Já říkám, jak se cítím. Ale abych tohle mohl udělat, tak si to nejdřív musím uvědomit. Mm-hmm. Čili, jestliže se cítím zraněnej, tak to komunikujme. Mm-hmm. My se to snažíme komunikovat, ale špatným způsobem. Což je? Útočíme. Ty seš takovej sobecký, jak se můžeš takhle hnusně chovat k lidem, jak můžeš být takhle bezcitnej. Mm-hmm. Vlastně jsem řekl úplně to samé, co předtím, jenže předtím jsem mluvil o tom, jak se cítím a teď jsem tě hodnotil. Mm-hmm. Teď jsem interpretoval vlastně jako tvoje chování, jako kdyby vypovídalo o tvém charakteru. Mm-hmm. Jo? Když si to srovnáš, tyhle ty dvě formy, co tě přibližovalo a co tě oddalovalo? No ta první samozřejmě. Tu druhou mám tendenci zase jít do tebe a tak. hádat se s tebou a bránit se. Takže. No a když ty lidi jsou zranění a to zranění tam očividně mají, tak co potom můžou udělat, když se to uvědomí? Myslím si, že to můžou komunikovat. Mm-hmm. Jo? Když s tím chtějí pracovat dál, tak tady se samozřejmě hodně nabízí čištění. Mm-hmm. Jo? Tady se nabízí to, hele, OK, tady je ve mně nějaké zranění, to může vyplývat vůbec ne z toho, co ty si udělal, to může vyplývat z toho, co mě dělal třeba předchozí partnerka, nebo dokonce, co se mě mohlo dít v dětství. A tenhle spouštěč prostě se tam bude vyvolávat furt. A je to krásný téma k čištění. Jít k někomu na bítru, čištění bloků strachu, někoho, kdo ti pomůže se v tom dohrabat, najít vlastně, co tě tam bolí, uvolnit to, pracovat s tím způsobem, aby až se příště dostaneme do té situace, aby už to pro mě nebyl spouštěč. Mm-hmm. Jo? To, že to komunikuju s tebou, je skvělý, protože nás to zbližuje. Ale rozhodně to nemá být ve stylu, já jsem ti teďka odkomunikoval svoje city a ty se musíš začít chovat správně. To už je zase manipulace. Jo, to už je zase, vlastně dělám z tebe někoho, kdo je za to zodpovědný. Jasně. Já tě o tom chci informovat, protože věřím tomu, že můj blízký člověk by měl vědět, jak já se cítím. Mm-hmm. Ale nejseš za to zodpovědný. A jestliže já se takhle nechci cítit, pak je skvělý, abych to šel čistit, abych si zpracoval své emoce, zpracoval své bloky a i vlastně o tom můžu s tebou komunikovat. Hele, Dané, já jsem teďka byl na čištění a to, co se nám stalo o víkendu, to, co jsem cítil, vlastně jsme se dohrabali k tomu, v čem to je. A jako byl bych radši asi, kdybys takové věci nedělal, ale zároveň už cítím, že to není tak silný téma, že by mě to takhle rozhodilo jako o víkendu. Mm-hmm. Jo? Takže jo, jestli si to hezky popíšu, můžu s tím pracovat, můžu to komunikovat, ono zase už tím popsáním jsem vystoupil z toho limbického systému, začínám se sklidňovat, ale je to krásný téma, se kterým můžu i třeba sebečistícím mechanismem si to uvolnit. Takže co doporučuješ lidem, tak jenom popisovat to, jak oni se cítí a komunikovat svoje cítění místo toho, aby dávali za vinu tomu druhému nebo ostatním, jak se cítí, protože to pak zase vzbuzuje ten konflikt. Určitě. Hele, jestliže jsem se ve vztahu dostal do nějakých silných emocí, tak většinou se cítím zraněný. Mm-hmm. Jo? A to zranění... Teď se mě vybavil jeden citát a
za boha si nespomenu, od koho je a zkusím ho nějak dát dohromady. Když jsou rány léčeny láskou, tak i jizvy mohou být krásné. Neřekl jsem to přesně, vím určitě, že to nebylo přesně. Jestliže ty jsi mě způsobil nějakou ránu, já ti sdílím svoje emoce a ty se dostaneš do stavu, neútočí na mě, ale říká mě, jak se cítí zraněný. Mnohem víc máš tendenci, hele Libore, ale to mě mrzí, že se takhle cítíš. V tu chvíli já od tebe vlastně de facto cítím lásku a tohle zranění může být vlastně spolu krásně hojený. A vlastně to zranění, který si dokonce ani nezpůsobil ty, může být zahojený. A pak vlastně ta jizva, která po té ráně zůstane, může být krásná, protože při vzpomínce, když se podívám na tu jizvu, vlastně můžu vidět, hele, my jsme to s tím s mým partnerem, partnerkou krásně zvládli. Léčili jsme to láskou. Takže léčme zranění láskou. Ale nechtějme to od toho druhýho. Tak, nepožadujme to. Přesně tak, je to fakt jako rovina, vyřešme si to, vylečme si to, vykomunikujme si to a pojďme dál. Hele, je tohleto třeba věc, kterou já hodně probírám s párama, který přijdou a řeší se, řekněme, chorobná žádlivost. A já jsem si tím v minulosti prošel, ne teda, že bych žádlil, ale byl jsem s partnerkou, která chorobně žádlila a moje standardní nastavení bylo jako nastavení spousty těch v tom páru. Hele, to je tvůj problém a vyřeš si ho. Jo, já tě nepodvádím, ty žádlíš, seš nemocná, seš prostě blázen, tak si to vyřeš. A vlastně dávám od toho ruce pryč. Jenže toho žádlivého ještě víc zraňuje a ještě víc ho dostává do pocitu ohrožení a snažíš se vlastně těma nefunkčníma technikama jako se tohohle pocitu zbavit. Takže jedna z prvních věcí, které jim říkám, to není, že partnerka má problém nebo partner má problém. Vy máte problém ve vztahu. Je tam chorobná žádlivost. A pojďte ho spolu řešit. Protože to je hojivý i pro toho žádlivýho. Když vidí, že ten druhý je v tom s ním, že to není, hele, to je tvůj problém, vyřeš si ho. OK, já vidím, že máš problém, ale já s tebou chci být a chci, aby jsme ten problém spolu zvládli. A ta práce jde úplně jinak, než když tam je prostě, hele, vyřeš si to. Jo, nebo takovej ten, já si občas toho dělám srandu, je rozbitý, opravte mi ho. Jo, když se na to podíváš, už jenom to nastavení, nepřicházejí ty lidi jako pár, jako partneři. To je prostě, dobře, no tak jo, já s tom stavu jsem ochotný pokračovat, když se konečně opraví.